je to takové rozdělení funkcí a kompetencí, máme tady s ním správně. Ono to chvíli bude trvat, ale teď už přicházejí děvčata, aby ten parket trochu rozkvetl a přicházejí s krásným tímhle a lopatka žlutá, tímhle červený. Kluci zatím trochu zmatečně tady skrabují. Budete muset vyrazit i se na jeviště, pánové, protože tady jsou české koruny. Oběžko, které by vám mělo, to si je vaše štíce, co štěstí. A děvčata zatímně tam spoustání pozorují, zaužívají v tanci centrální a lopnost peněži. Uprostřed parketu podělí.